Tak mě dneska pustili domů za 2 hodiny. Jak šéf zamixoval. Normálně sklepní pavouk, ten krátký nohy a velký tělo. Tenkrát akorát. Buď ticho, buď ticho. Já jsem dědek a mám právo jít na záchod. Já mám právo jít na záchod. Ty jsi tady masturboval a udělal se na hlavu. Když to nic není. Nic to není. Nevidíš dědku nebo... Viděl jsi někdy Spidermana? Jo, proč se ptáš? Groteska, ty vole. No, člověče, to jsem tenkrát takhle jel z Jičína. Mě chytla nějaká sračka, jo. Matka, ty vole, co je? Já uhni a to jsem posral. Už zabírá. Má někdo zlou noc chalot. Ty vole, to má prdel. Co je ty píču? No zatím nic. Hele, my jsme těsně nahoru takhle s naším Lukášem. Nebo s naší Janou. Ne. Tenkrát, akorát. Dneska? No, co jsem posral? Ty vole, tohle je daleko lepší. Matka, ty vole, co je? Já. Kubotnice. Krátký nohy a velký tělo. Cože, to nubá, ne? Hodně jsme se o tebe báli, Ajzle. Je to pěvecký, je to abstraktní, je to nový styl. Ať si prdu! Tak určitě, já jsem... Smraďoch. Který je slavnější jak čurda, člověče. Ať si prdu! Z toho poserete.